Ty vole, to jsem přesně věděl. Ty píčo, on se mi spavne hned za zádama. To bude nuda zase. Jsem mrtvej. Já dřív. Tak jdeme pryč, ne? To hledá otřesný servery, ty vole, 50 milisekund ping. To ještě vyskočí na 60. Okay. Kde to vidíš? Nahoře, searching within. Strašně zelený, nemůžem ještě. Love run, been puzzle, crispy shallots. Je strašná píčovina v té hře. A teď dostávám ty flusačky na tom satelitu. Ještě stihnem, keď si dáš ďalšie, tak možno ešte potom. Cože? Jsem strašně zvolený. Co si řekl, Martina, ty? Že teď dostávám ty flusačky, co když vystřelíš, tak máš tak dvě vteřiny, ty vole, než to vůbec trefí. Tak gun game. To je gun game? Mm-hmm. Co to znamená? Jo, to je gun game, tak to bude. To je jinak o nervy. Každá zbraň po zabití je jiná. Aha. Až do nožičku. Aha, takže to je viac také chill. No to není moc chill. Právě že to je dost akční. No je to chill. Všichni jsou na druhé straně mapy než já. Nebo je. Někdy za to počítat za trochu? Jo. Cože? Cože? Mě zabil nějaký zmrt ze spoda. Jo. Bych tě měl jako nic. Jo. To se mi zabil nějaký zmrt ze strany, ty vole. Ne, já jsem tě zabil ze předu. Ale on taky střílel taky, že jo? No, mi pomohl. Ne? Čupko. Yes. Já to byl kýka. Ne, z boku. Ne. Jo, tam. Aby se umřel na mor, vole. Ne. Ježel. To by se ti líbilo. Trikrát si zemřel, trikrát tě zabil Martin. Ty vole. Je, máš pravdu, toto nie je chill. Nie. Není, toto tady se lítá. Toto. Ani trochu nie je chill. Ne, no, toto je nejvíc nahypovaný. To je hrozně těžké. Co to je do píči? To je skurvene těžké.
ho zabil, odkud? Do píče, já přebijím! Prde, jeden. Bylo mi se tý zbraně někdy nebo ne? Mám LMG, to jsem piči. Ty už máš 106? Jo, ty vole, už mám sniperku, druhou. On měl tak málo životů, skurvený LMG, nesnáším LMG, vypíchaný úplně. To píči, skurvená sniperka. Až musí v tom být LMG. Raketomet, ty vole, ne. Nožem. A jde do píči, čorá. Jak hovnu ta zbraně. To dělám, ale potom běhá s nožem, ne? Myslím, že je nož. Ty vole, já ho prostě si vybral nežím. Prostě. Teď nevím, jestli s tím nožem mám střílet, nebo... Házet. Asi máš házecí, tak házet. Jo, mám házecí. Bož. Já mám to teď asi nejvíc první. Takže k tomu jsem ho nezabil na hit. Jak je to možný prostě, že tady ta slipa nezabíjí na hit, ty vole. Co, budu tam, nebo ne? Budu. Je to přijde. To jsem já. No. Já jsem vravil, že bude killcam. Ale vravil, že to bude killcam. To je o nervy hra. Ale toto je fakt hrozné. Úplně ne, prostě pojď. Ne, to si pojď zkusit. To si pojď zkusit. To nejde brát. To ti půjde samo. Tam neumíráš jako po třech životech. Nejdem hrát, fakt to nejdem hrát, nechcem to hrát, nechcem to hrát. Zkus to, ale... Neremce já dělej. Ne, nechcem to hrát. Hra už se fakt. Načítá. Ne, fakt nechcem. To je v piči, je tak to zhulený, to nechcem to hrát. To je třeba, hrozný. Třeba tě to bude líp. Můžeme se nám třeba dva minigolfy. Minigolf dám. Dám notes. Minigolf kudne dám. Já zatím nachystám notes. A ty nemáš minigolf? Jestli myslíš ten, co jsem si koupil, vám kupoval, tak asi jo. Nice, máš to nainstalovaný? Určitě. Určitě nice. Ano. Pohodně.